že 41. mechanizovaný prapor je na platformě kolového bojového vozidla Pandur. V současné chvíli probíhá u tohoto praporu výcvik na vodě, to znamená výcvik překonání vodní překážky plavbou. My momentálně tady máme okolo 40 řidičů a cílem tady toho výcviku je prověřit řidiče ve schopnosti připravit vozidla pro překonání vodního toku a samozřejmě to vozidlo umět ovládat na vodě a překonat překážky, které máme stanovené a vytvořené. Součástí tohoto výcviku jsou samozřejmě i vyprošťovací záchranné práce, kdy v případě kritické situace je skupina vyprošťovací záchranná služba připravená zasáhnout a zajistit to, aby osádka i vozidla se dostaly v pořádku na břeh. Je to poměrně náročné cvičení a proto ta příprava před zahájením vůbec našich plaveb je důležitá. Co se týká samotných plaveb, tak není to tak jednoduchý, jak to samozřejmě vypadá z televizních obrazovek, a proto je tam důležitá souhra velitele vozu a mě jako řidiče. A to vozidlo má 20 tun, takže opravdu je to taková větší loď a je důležitý dodržovat veškeré postupy, které v podstatě jsme se v dlouhé přípravě naučili před plavbama, a pak už je to na vlastně dokonalosti ovládat stroj každého z nás. Do té doby, pokud jsme na pevném povrchu, tak se pohybujeme pomocí volantu, klasické řízení jako na silnici. Ve chvíli, kdy už plaveme, tak máme takzvaný joystick, kterým ovládáme hydrojety a režim pro plavbu, a v tu chvíli je to vlastně úplně jiný ovládání než klasického vozidla na pevném povrchu. Není tam volant, je tam joystick s páčkama a v podstatě to funguje tak, že když chceme zatočit, tak zmáčkneme levou nebo pravou páčku, ale okamžitě ji musíme zase vyrovnávat. Vzadu ty hydrojety se zavírají. Pomocí toho se ten pandur natáčí.